Jmenuji se Zdeněk Kříž a chci vás pozvat na Jihlavskou 24 MTB. Startovat budete přímo na náměstí. Projíždět historickou částí, kde na vás dýchne období středověku. Sjíždět anebo zbíhat schody. Dolávat technické úseky trati. Jezdit rychlé úseky. Ale nebude se jen závodit. Čeká vás víkend plný sportu, koncertů a zábavy. Tak nezapomeňte, sejdeme se 20. května v Jihlavě.